Takže v tomto videu si ukážeme takový pokus, a to je rozdělat oheň za pomocí chemické reakce. K tomu nám bude sloužit hypermangán, který se dá v lékárně běžně sehnat. Mangán je standardní, slouží na dezinfekci, ať už vody, nebo v lékárnice by neměl chybět na jakoukoliv dezinfekci, třeba rán nebo poříznutí a podobně. A druhá věc je glycerol neboli glycerín, který se taky dá v lékárně běžně sehnat a slouží jako základ na výrobu různých kapek. Napadá mě typicky bromexín, který je na s tím založený určitě. Samozřejmě reakce manganistanu s glycerolem je velmi prudká. Vznikne tam sekundární reakce, která uvolní velké množství tepla. Na základě toho už logicky vyplývá, že by se dal rozdělat oheň. Takže připravil jsem si trochu troudu. Nasypeme malinkou hromádku manganistanu. A zalijeme tím glycerolem. Ta reakce není v okamžitá, chvilku to trvá. V první řadě začne syčet, bublat, šumět a pak samozřejmě by se to mělo vznítit. Takže ukážeme si chemickou reakci. Jak je vidět, není to nic těžkého. Tohle už je oheň, který bych bez problémů uživil. Netrvalo to ani ne 10 vteřin a podařilo se nám zapálit ohníček. Vidět, že to hoří. Nechci dělat nějakou extra velkou vatru, protože nemám v úmyslu rozdělat oheň, jenom prostě demonstrovat tu reakci toho manganistanu. Takže tohleto se zejména může hodit třeba při dlouhých večerech, kdy bude hodně pršet nebo je hodně vlhko a fire steel třeba může zradit. Samozřejmě důležité je pořád suchý trout, který se dá normálně najít i za dešti, stačí k tomu suchý větvičky spodní osekat. A myslím si, že ohýnek za pomocí tady té chemické reakce je zajímavý na zpestření. Jsou to věci, které by v té lékárnici neměly chybět. A ten efekt vlastně je v podstatě velmi rychlej. Takže jak je vidět ohníček za pomocí chemické reakce. Takže můžeme uhasit.